Technická správa komunikací hlavního města Prahy vybrala v neveřejném výběrovém řízení jako dodavatele provizorní opravy části Libeňského mostu stavby mostu Praha, a to především z důvodu kritického technického stavu mostu. Společnost SMP.cz byla vybrána na základě výběrového poptávkového řízení. Celkem bylo poptáno 5 společností, z toho 4 podali nabídky. Společnost SMP.cz byla nejlevnější. Jejich cena je 11 595 tisíc korun a doba realizace 28 dní. Dá se to stihnout? Ano, bylo to připravené tak, aby v podstatě tenhle ten termín byl zvládnutý. Samozřejmě v tuhle chvíli se dopracovává projekt toho provizorního podepření. Jako každý jiný projekt se musí i tento projekt schválit, ale my jsme přesvědčeni o tom, že těch 28 dní, že je reálný. To, co bude muset dodavatel provizorní opravy stavby mostů Praha, který má zkušenosti například i z rekonstrukce Karlova mostu, vybudovat, jsou ocelové podpěry na téměř 20 místech tak, aby stávající nosné konstrukci mostu při zatížení ulevily. Tyto práce by pak měl dodavatel podle podepsané smlouvy stihnout ještě do konce února letošního roku. Začínáme dělat přípravné práce pro založení příhradové konstrukce, která podepře Libeňský most. Je to rozděleno, řekněme, na 5 částí, jak na holešovické straně, tak tady na Libeňské. Stavby mostů Praha by měly podle technické správy komunikací garantovat, že na mostce po provedené provizorní opravě vrátí městská doprava, i když pouze tramvajová nebo autobusová, a pouze střídavě v jednom směru. Milan Třepka, Televize Praha.